jsem Igor a dneska bych chtěl popřát svým holkám k narozeninám a kamaráda napadlo, abych jim natočil jako písničku. Asi tak. A tak jsme teda jako podnikli takovýto natáčení písničky a tím vlastně bych jim chtěl popřát k jejím narozeninám. A asi tak. No tak kluci, šup šup na místa. Jako vím, že slunce zítra vyjde znova, zopakuj ti kdykoliv tyhle moje slova, že ty jsi ta, kterou jsem hledal už léta, ty jsi ta, s kterou moje duše zkvétá, ta jediná, s kterou šťastný můžu být, sny naplno snít a životem dál jít, nemyslet na zítřek, žít ze dne na den, beruško moje, já do tebe jsem blázen. I když jsem sám, na tebe myslívám, na ten den, kdy jsem tě poznal, prozrad mi čím.